Jedním z nejpopulárnějších offroadů vůbec na celém světě je Toyota Land Cruiser. A nový model, který právě stojí za námi, už nám představí Martin Peleška z Toyoty Česká republika. Dobrý den. Dobrý den. Tak já mám obrovskou radost, že stojíme právě u tohoto modelu, protože Land Cruiser je opravdu legenda. Nejenom mezi našimi modely, ale vůbec v offroadovém světě. Je to jeden z mála posledních opravdových offroadů s rámovou konstrukcí samostatnou, která samozřejmě je velice důležitá pro prostupnost terénem. Tenhle ten model bude brzo slavit, nebo už je více než 65 let na trhu. Několik jeho generací a modifikací si myslím, že provázelo spoustu dobrodružných výprav a prodává se ve 190 zemích světa, což je mimochodem nejrozšířenější model z celé řady Toyota. Tento vůz, který přijde na trh do České republiky k konci tohoto roku, je opravdu to pravé offroadové vozidlo, které si zachovává svůj offroadový charakter. A ty změny, ke kterým v tomto autě došlo, jsou, pokud to budeme charakterizovat ze hlediska exteriéru, tak to auto je ještě více offroadové, a co se týká interiéru, tak se přibližuje svým komfortem prvky výbavy těm nejluxusnějším SUVčkům. Z hlediska vylepšení těch offroadových vlastností se můžeme podívat, že přední část byla upravena tak, aby se zvýšil najížděcí úhel až přes 30 stupňů. V tomto případě dále došlo k zúžení světel a masky z toho důvodu, aby ta prostupnost a průchodnost terénem byla jednodušší bez poškození těch jednotlivých prvků. Na druhou stranu byla vylepšena i elektronika tohoto auta, protože dnes ty podpůrné prvky umožňují řídit takhle velký vůz v terénu i lidem, kteří nemají zkušenost s ryzím ježděním mimo zpevněné cesty. A to, co my rádi propagujeme u tohoto auta, které mimochodem nazýváme králem všech cest, je, že odveze svého řidiče kamkoliv bude chtít, ale co ještě důležitější, že ho vždycky přiveze zpátky na začátek té cesty. Když jsme měli možnost otestovat model CHR, tak musím říct, že ten podvozek je opravdu výborný a snesl by mnohem víc výkonu. Naznačuje příchod nějakého výkonnějšího modelu i tento vůz, tento koncept, který je za námi? Určitě. Toyota CHR, kterou jsme vítali loni touto dobou, nám dělá obrovskou radost. Blížíme se téměř k 800 prodaným autům za prvních 8 měsíců tohoto roku. Zajímavou věcí je, že je to jeden z průkopníků masivního prodeje hybridního pohonu, protože ten podíl hybridního pohonu vychází zhruba půl na půl, takže dostává se do popředí zájmu našich zákazníků. No a tady ten koncept naznačuje dvě věci. První je další, dalo by se říct, designová úprava, na které se vyřádili naši designéři z designového centra ED Square ve Francii, ale ta důležitější věc je, že předznamenává rozšíření našich hybridních pohonů o výkonovou verzi, která bude o něco silnější a o něco dravější než to, co máme k dispozici nyní. Co můžu, myslím, ještě dál prozradit, je, že CHR s dvěma výkonnostními třídami hybridu předurčuje to, že Toyota do budoucna i ostatní hybridní modely bude vybavovat víceúrovňovými výkonnými hybridními pohony. Když jsme se bavili o tom větším výkonu, jak je to třeba se sportovním nádechem u modelu Auris? Tak právě u něj stojíme. Tohle to je model nebo lehká úprava zosobnění ještě další modelu Auris, který i v České republice je čím dál populárnější, jak můžeme vidět, tak to vylepšení mimo jiný spočívá i v použití úplně netradiční barvy. Nazýváme ji Manhattan Grey. Je to úplně mimo standardní škálu barev, nová barva, a zároveň se můžeme podívat, že to auto oplývá i novými plastovými doplňky, které svým způsobem stylizují to auto, a ten paket se v souladu s tím novým stylem jmenuje Freestyle, takže tohle auto by se mělo trochu vyčlenit z té řady standardních podob Aurise, tak jak je vydáme na českých silnicích. Co bych možná upřesnil nebo poznamenal pro tohleto auto, tak nebyli bychom u Toyoty, kdybych nezmínil hybridy. Dělá nám velkou radost, že zejména ve verzi kombi, která stojí tady za náma, už ten podíl hybridů je vyšší než 35%, což potvrzuje
vzrůstající oblibu tohoto pohonu a jízdní vlastnosti, které zákazníci velice oceňují.